večer. Dobrý večer vám doma, dobrý večer vám zde ve studiu. Ano, toto je jméno Mileny Štajmaslové, její podpis na naší bílé buřince. Podpis prvního vítěze soutěžního pořadu, který má dvě mezihry a tři herní kola pro čtyři smíšené dvojice a pět desítek diváků. Toto je jméno vítěze prvního pořadu Šest ran do klobouku. A svým potleskem vás ze studia na Kavčích horách dnes večer pozdravili pracovníci pražského metra, kteří jsou zde jako diváci, kteří budou nejen povzbuzovat dnešní soutěžící, ale především také budou spolu s námi hrát, protože především pro ně jsou určeny naše dvě mezihry. No a teď už k soutěži. Čí jméno se objeví na této buřince jako druhé? To rozhodnou následující minuty. Dovolte, abych i dnes pozval soutěžící nejprve muže. Jako první přichází ještě klobouček pro vizitku. Ano, jako první přichází režisér a herec Jiří Císler. Dobrý večer, Jiří, prosím vizitku. Posaďte se. Jako druhý přichází zpěvák písniček vlastních i nevlastních Milan Drobný. Třetím mužem je muž, který dokáže za minutu říci tisíc slov, sportovní reportér Československého rozhlasu Stanislav Sikmund. A čtvrtým mužem je rodilý valach, zasloužilý umělec František Hanus. Posaďte se taky. Takže v klobouku máme i dnes čtyři vizitky. Vizitky, z nichž si vylosují své partnery dnes půvabnější protižky soutěžních dvojic. A kdo nám přichází jako první? Je to žena, kterou občas poslouchá i počasí, Magdalena Lípová. Čtyři vizitky, čtyři jména, jména těchto čtyřech soutěžících. Dokážete předpovědět, kdo z nich bude vaším soutěžním partnerem? Zkusím to, myslím, že František Hanus. Říkáte František Hanus. Zkuste to tady. Já se nebudu dívat, já se sám nechám překvapit. Jako další přichází herečka Jana Boušková. Dobrý večer. Vy tady máte už výběr ze tří jen. Nahlédnu, děkuji, posaďte se. První, nebo chcete jít druhá, ale každopádně polovina kamelí, zpěvačka Hana Buštíková. Dobrý večer, Hanko, tady jsou ještě dvě jména. Spokojená? Děkuji, já to vidím. Jsem. Posaďte se. No a co říci o čtvrté ženě, snad jen to, že přichází Helena Ružičková. Ahoj, Helenko. Dobrý večer. Mám si vybrat, že? Vyber si, prosím. Jsi spokojená s výběrem? Je. Takže máme dvojice sestaveny a nic nám nebrání v tom, abychom se nepustili do hry. Takže prosím sem k našemu klobouku. Hned první dvě soutěžní dvojice. Sem se posadí Milan Drobný. Milan Drobný. A to je partnerka. Dobeček. Helena Ružičková. A na druhou stranu se posadí zasloužilý umělec František Hanus a jeho partnerka. Tak přece. Takže předpověď vyšla. Posaďte se. Já přijdu častěji. Já jen pro jistotu, i když pravidla hry už znáte, vám je telegraficky zopakuji. Víte, že za malou chvilku dostanete nabídku šesti otázek, z níž budete vybírat po jedné otázce pro své soupeře, že vaše odpovědi bude hodnotit tento klobouk, vaši správnou odpověď bude hodnotit rozsvícením, ano, takto, a nervózně začne blikat v okamžiku, kdy se netrefíte. Říkám netrefíte to proto, že ke každé otázce, jak už víte, dostanete tři možné varianty odpovědi, když jenom jedna bude správná a vaším úkolem je ve dvojici se dohodnout, která to je. Za správnou odpověď míček, při nesprávné získává míček soupeř. Do semifinále postoupí ten, kdo bude mít ve svém tácku míčky tři. Všechno jasné. Můžeme začít hrát. Já vám dám takové naše otázkové lístečky, kde jsou napsány, ano, pro každého jeden. A pochopitelně zároveň hned pro kontrolu otázky přečtu nahlas. Jaké nejvyšší nadmořské výšky dosahuje Praha? Co uděláte, když teploměr ukazuje 32 stupně Fahrenheita?
Kdo to byl Rataj? Která část jídelního příboru je nejmladší? Jak se projevuje roztoužená žirafa? A co je to sopou? Takže to je šestice, ze které budete vybírat otázky pro své soupeře. A protože v naší soutěži platí pravidlo levé ruky, ano, prosím tuto dvojici, aby vybrala první otázku. Myslím, že jsme se rozhodli, že no, okamžitě ta pátá, já taky, já taky. Jak se projevuje roztoužená žirafa? Tak co říkáte, jak se projevuje roztoužená žirafa? Teskně bučí, vztekle hýká, anebo slastně mlčí? Jak se projevuje? Já zase tak, když nejsem ženská, když jsem roztoužená. Tak jak já se znám, tak já myslím, že by hýkala. Jak myslím, že hýká? Nemáte pravdu, žirafa mlčí, je němá, hlasivek nemá. Ne, ne. Je němá. Takže první míček a teď Milan Drobný a děkuji. Helenko, kterou? No tak já bych, co bys... Podle, co? No, tak, že? Jo. Já to zase přečtu. Jo, já to přetlumočím. Tak která to bude? Druhá. Co uděláte, když teploměr ukazuje 32 stupňů Fahrenheita? Tak co uděláte? Zavoláte pohotovost, oblekáte platky a nebo oblekáte teplé prádlo? Tak po úvaze dvou zralých, zkušených lidí odpovídáme, že bychom asi oblekli, ne asi, určitě oblekli teplé prádlo. A proč? Protože to hodně podmělo. Klobouk, se rozvíte odpověď je správná. Je to přesně na nule, tedy na bodu mrazu. A pozor, teď vaše otázka, výběr vaší otázky, může rozhodnout, že získáte třetí míček, pokud tato dvojice ovšem odpoví nesprávně. Takže teď si dejte pozor, Františku. Co vyberete? No, třeba tohle taková trojka. Kdo to byl Rataj? Rataj. Opravdu, vidím, že jste nadšené. Tohle víme, tohle teda skutečně víme. Nevadí, já mám tři varianty. Byl to námezdní voják, nebo zemědělský pracovník, anebo to byl Katův pomocník. Teď se musíte poradit, protože... Teď to byl Kataj. Podle slova rad. Tak určitě první, říká Lenka. Námezdní voják. Už to svítí. Ne. Ne. Nemáte pravdu, byl to mám zemědělský pracovník. Nedá se nic dělat, zůstáváte bez míčku. Toto jsou první semifinalisté našeho pořadu. Jim patří váš potlesk. Vraťte se na svá místa a... Ano, vraťte se na své místo. No a já teď poprosím zbývající dvě dvojice. Já poprosím Stanislava Sigmunda, aby byl tak laskav a posadil se tady. A k němu přichází jeho partnerka. Ano. A tady už je to jasné. Jiří Cízler a Hana Buštíková. Takže se posaďte. Co vás čeká, to už víte. To jste viděli. Další nabídka šesti otázek. Také vám dám lístečky. Ano, tady jsou. A opět přečtu otázky nahlas. Jak se jmenovala první fotbalová soutěž v Čechách? Co znamená v hudebním názvosloví dobro? Co je to kozodoj? Kolik váží 1 milion kovových korun? Jak je dlouhý Karlův most? A co je to tlučka? To je šestice, které budete vybírat. A hned první otázka jde od dvojice z mé levé strany, od Hany Muštíkové a Jiřího Císlera. Tak kterou? Co je to tlučka? Co je to tlučka? Víme, nevíme, dáme si nabídnout. Může to být staročeská dohazovačka, zprostředkovatelka sňatků, ale nemusí. Může to být past na lapání šelem, ale nemusí, ale může to být také paklič k pásu cudnosti, ale také nemusí. Ovšem jedna z těchto tří variant to je. Teď se musíte domluvit, která. Pestrá nabídka, tedy. Jako bitky po Kozácku a jsou to obyčejní karbanátky, to je to samé. Kterou si vyberete? Já jsem slabý a podlehnu, tak prej prostřední. Ano, a je to odpověď správná. A máte míček. A k míčku pochopitelně i povinnost výběru otázky pro své soupeře.
Trojku. Dáme to trojku. Bylo špatný. Trojku. Jsou to zpěváci. Vracíte, milé. Ano. Co je to kozodoj? Tak je to dojíčkos, nebo lékařská bylina, anebo noční pták. Opět si vyberte jednu z variant, pokud možno tu správnou, protože v tom případě dostanete míček. Nenapovídat. Co bylo, prosím nás, to třetí? Noční pták. Noční pták. Máme těžký složení, krása a inteligence. Já to nechávám na vás. Vy máte přednost. To má vždycky žena, jak bylo řečeno. Tak jo, bude to dvojka. Říkáte lékařská bylina. Ej! Nemáte pravdu, je to noční pták. To se vždycky nevíš, že si... opět jde na pravou stranu našeho klobouku. No tak teď do nás. A otázku, kterou vyberete. Ale pozor. Teď do nich. Musí to být těžká otázka, protože už mají dva míčky. Když chceme vyhrát, musíme je trošku nenávidět, malinko. Ale to radši prohrajeme, ne? Tak. Kterou? No. Já bych dala tu čtvrtou, co vy? Tu čtvrtou. No, to je vypočítatelný. Je to vypočítatelný. Ale dám jim to, ať vyhrajou. Takže, kolik váží 1 000 000 kovových korun? 40 kilogramů, 4 metráky, anebo 4 tuny? Už jste tu otázku položili, zpátky se vzít nedá. 40 kilogramů, 4 metráky, 4 tuny. 1 000 000 kovových korun. Korun? Tak. Kolik máš? Korun. Kovových korun. 1 000 000 kovových korun. Tak, kterou z těch variant vyberete? Prostřední. Prostřední. Nemáte pravdu. Jsou to 4 tuny. 4 tuny. Pro zajímavost, v 500 by to byly 2 kilogramy a ve 100 11 kilogramů. Ovšem, to jsem vám nemohl napovědět. Máte možnost výběru otázky? Co to bude? Jedničku. To je správný. Jen do nás. Ano. Jak se jmenovala první fotbalová soutěž v Čechách? Turnaj v míči kopaném AC Sparty. Národní zápasy mužstev v kopaný míč cvičící, či národní klání v kopané jednoduché? Tři nabídky, jedna hezčí než druhá. Třetí. No, to říkáte? Trojka. Nemáte pravdu, je to turnaj v míči kopaném AC Sparty. A tady už jsou tři míčky a toto jsou také druzí semifinalisté. Posaďte se, vraťte se na svá místa a my teď naši pozornost soustředíme na diváky, protože je čeká teď první mezihra. Já poprosím o písničku Milana Drobného. Vy bedlivě sledujte každou notu, každé slovo, oblečení Milana, každý jeho pohyb. Každé slovíčko v písnice budete to potřebovat. Písničku Ouvej Vicouvej zpívá Milan Drobný. Má choť do kupy různé nákupy skání, autem po městě prý, že stihne to spíš. Řídí bez kazu, leč nedbá zákazu stání. Mám s ní nervy a kříž a marně volám ouvej, vicouvej, tu značku znáš. Ouvej, vicouvej, nač platit máš. Ouvej, vicouvej, co zmarní strát. Ouvej, vicouvej, tam nesmíš stát. Přehledem parking do ve
dovede zvládnout. Zkouší na chodnících i na se přestát. Značky sleduje, nerespektuje žádnou. Tohle nevidím rád a marně volám ouvej, víc ouvej, tu značku znáš. Ouvej, víc ouvej, náš platit máš. Ouvej, víc ouvej, co z marných ztrát. Ouvej, víc ouvej, tam nesmíš stát. Ouvej, víc ouvej, tu značku znáš. Ouvej, víc ouvej, náš platit máš. Ouvej, víc ouvej, co z marných strát. Ouvej, víc ouvej, tam nesmíš stát. Ouvej, víc ouvej, tam nesmíš stát. Tak to byla písnička Ouvej, víc ouvej, kterou nám zpíval Milan Drobný. A teď dobrý pozor. Před začátkem pořadu jste vy všichni zde v publiku dostali kloboučky. Nasaďte si je na hlavu, uděláme si kontrolu, jestli máte všichni, jestli náhodou někomu nechybí. Ne, ano, v pořádku. Muži v pořádku, ženy v pořádku. Výborně. Tak teď už otázka. Objevil se v písničce, kterou zpíval Milan Drobný, název nějakého zvířete? Pokud se domníváte, že ano, nechte na hlavě. Pokud se domníváte, že ne, dáte si klobouk dolů, tedy smeknete. Připravte se a odpovězte teď. Tak toto je odpověď mužů a toto je odpověď žen. To znamená, říkáte, že se tam neobjevil název žádného zvířete. Ne. Máte smůlu. Máte smůlu? Tady skutečně ano. Tady... Vy jste jediný, dovolte, abych vám blahopřál. Já vám poblahopřeji, protože tam se skutečně, to si zaslouží potlesk. Omlouvám se, já jsem vás přehledl. Tam se skutečně objevil název zvířete, a to zebry. Sice v přeneseném slova smyslu, ale byl tam ten název. Takže vy jediný už můžete pokračovat ve hře, vy ostatní vezmete klobouky. No a teď už nás čeká semifinále. Já zvu semifinalisty k našemu klobouku. Posaďte se. Jak víte, čeká nás podobná hra. Ovšem tentokrát je to bude 10 otázek a ještě malý rozdíl. Budete hrát každý sám na sebe. Každý sám na sebe. To nevadí, že jste si tentokrát sedli takhle. To vůbec nevadí, já vám rozdám lístečky tady. Ano? Tak je vám. Přečtěte si 10 otázek, já s nimi seznámím diváky doma u televizních obrazovek. Tak tedy pozor. Co mají společného české Pardubice, jugoslávská Pula a anglický Essex? Jak se jmenovala první česká pojišťovna? Co je to kolofonium? Podle čeho získala název populární bulharská pryska? Co dělal na hostině římský císař Nero s rukavičkami? K čemu patří názvy Havíš, Hranáč, Hroj? Kde u nás stojí jediný pomník ve tvaru klobouku? Co je to Jatagan? Na který den v týdnu připadl Silvestr 1980? A kdo řekl, odvaž se, potom se uvidí? Takže to je 10 otázek, s níž postupně budete vybírat pro své soupeře, teď už tedy ne ve dvojicích, ale každý sám hrajete na sebe, to znamená, že se můžete ptát i svého bývalého soutěžního partnera. A opět platí pravidlo levé ruky. Takže Františku, kterou otázku a komu určíte? Těžkým srdcem, tak Janíčko. Jana Boušková bude odpovídat na otázku. Číslo 1. Co mají společného české Pardubice, jugoslávská Pula a anglický Essex? Tak co mohou mít společného? Tak mohou mít společnou státní poznávací značku.
mohou mít stejně starou vysokou chemickou školu, a nebo mohou být proslulá svým perníkem. Tak, jedna z těchto tří variant je správná. Mě láká ta trojka. Ta trojka, říkáte perník. Pardubický perník. Mají stejnou státní poznávací značku, mají stejná písmena BU. BU. František Hanus má čtvrtý míček. Takže, Magdaleno, kterou otázku vyberete vy? No, tak já bych se zeptala na tu čtyřku. Na čtyřku, podle čeho získala název populární bulharská plíska a koho? Ano, a zeptala bych se tady Stanislava. Takže Stanislave. Mě koukáte nápoj z úst, nebo ne, ale jste muž. Jsem muž, tak to snesu. Takže to je spíš taková otázka jako já bych si promíček. Pro kontrolu tyčit možnosti. Ano. Bajná bulharská vyštíně. Nebo středověké hlavní město Bulharska, a nebo balkánská švestka. To jsou tři možné varianty. Věštkyně, středověké hlavní město Bulharska, a nebo balkánská švestka. Dvojka. Dvojka. A máte pravdu. Bylo to 8. století hlavní město a máte zároveň i čtvrtý míček. A ptá se Jana. Já bych se zeptala vás, paní Magdaleno. Osmička by mě zajímala. Osmička. Co je to Yatagan? Mě by to taky zajímalo. Tak to už jste dvě. Tak si vyberte. Já bych si dala ty možnosti. Turecká dýka se zahnutou čepelí, nebo eskimácký oděv, anebo plavidlo primitivních jihoafrických kmenů. Která z těchto tří variant může být ta pravá? Dýka, šatečky, anebo lodička. Ano. Yatagan. Yatagan. K čemu? Já bych řekla snad tu dýku, ne? Říkáte. Právě. Klobouk potvrdil správnost vaší odpovědi a patří vám čtvrtý míček. A ptá se Stanislav Sikmund. No tak, Františku, ty se jak vyznáš v bontónu. Máme všichni čtyři, tak to je jedno. Co říkáš, co dělal na hostině římský císař s Nero s rukavičkami? Jsem o tom moc dumal. Představoval jsem si ho. No, buď je oblékal, nebo je odkládal, a nebo je vůbec neznal. To je teda dost, jaksi tady tak pomocná, teda ta trojice. Buď je odkládal, nebo je navlékal, navlékal, nebo je vůbec neznal. Nebo je vůbec neznal. Já bych řekl, že je vůbec neznal. Nemáte pravdu. Nemám pravdu, to mě mrzí. Oblékal je, aby si nepopál prsty od horkých pokrmů. Já myslím, že je vůbec... Tak to v těch vedrech jsem čekal. Jeden rukavička. Jeden rukavička. Nikdy jsem to neviděl v žádném filmu těm starým. Mrzí mě to. Ale ten míček můžete získat teď, pokud položíte někomu ze svých soupeřů otázku, na kterou neodpoví. Tak například... Kterou? Například, kde u nás stojí jediný pomník ve tvaru klobouku, Staničku, já ti to vrátím. Pozor, Stanislav Sikmund už má pět míčků. Aha, pět. Můžu jenom vrátit teda v tom případě? Můžete vrátit, můžete taktizovat. Tam má totiž jen míčky tři. Tak chcete varianty? Tak může to být na Domažlicku, nebo na Valašsku, anebo přímo ve Valašských Kloboukách. Rodilý Valach je sticha, neradí. Proto jsem to dal. Já vím. Tak kterou variantu si vyberete? Tu trojku. Nemáte pravdu, stojí na Domažlicku, mezi Gdyní a Domažlicemi, na paměť bitvy u Domažlic. Tak, a jak jsme na tom z míčky? 5, 3, 5, 4. Magdaleno, vy se ptáte? Já jsem tam, ale teď se na rozpacích, jak to udělat. Abych Janu příliš nesužovala otázkami, abych zase taktizovala. No, tak teď si musíte vybrat. Je to špatný. Teď buď někomu pomůžete do finále. Buď VM nebo fortiky, nebo... Ano, ve sportovní terminologii.
A my si tady s Františkem rozumíme, tak já se ho zeptám. Tak, já totiž budu šťastný, když budete tam mít ten pátý míček. Tak, otázku, prosím. Tu desítku. Desítku. Kdo řekl, odvaž se, potom se uvidí? Tak mohl to říct Kat Midlář, třeba oběšenci. Mohl to říct Napoleon, třeba některému ze svých vojáků. A mohl to také říci Rada Vacátko svému spoutanému pachateli. Já tak. Jsem byl pro detektivky, já dám na toho Vacátka. Nemáte pravdu. Odvaž se, potom se uvidí, řekl Napoleon. A Magdalena Lípová už má pátý míček. Ano. A Jano? Já pořád jenom tři. Tři míčky a... Ovšem, teď to může pomoct otázka. Teď už si můžete vybrat, koho chcete. Vaši soupeři mají po pěti míčkách. A já se budu ptát. Ano, vybíráte. Devítku. Devítku komu? Vám. No, tak přeje. Na který den v týdnu připadl Silvestr 1980? Středa, čtvrtek nebo pátek? Pátek. Nemáte pravdu, bylo to ve středu. Bylo to ve středu a Jana má čtvrtý míček, nebo už máš čtvrtý míček. Prosím, ráno se stalo. A vy teď, kterou vyberete otázku? Já dám, jo. Ano. Pět, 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 čtyři. No, tak komu? A jakou? Jo. Jak se jmenovala první česká pojišťovna, ale teď je to otrava. Všecko po pěti. Jano. První česká pojišťovna. Tak jenom dávejte dobrý pozor, teď to bude trochu další čtení. Buď to byl Český ústav škody pojišťující, nebo Císařsko-královská pojišťovna, a nebo Císařsko-královský privilegovaný Český společný ústav k pojištění náhrad za škodu pohořením vzniklou. To je krásný trojku. To je krásný kvůli. No a teď dobrý pozor. Všude máme pět míčků. Takže teď už budeme mít prvního finalistu a otázku pro něj vybíráte vy, Františku. Tak na mě tolik záleží. No, buď to budete vy, první finalistou, anebo ten, kdo správně odpoví na vaši otázku. Jo. Tak, drazí přátelé. Už nám toho moc nezbývá. Šestku, trojka, šestka. V obě hrozný. Obě hrozný, tak jsme se toho taky vyhýbali tomu. Nechávali jste si to nejlepší nakonec. Tak kterou z nich? Tak já vám to zase vrátím. Jestli se stejným výsledkem. Ale kterou? Co je to kolofonium? Tak dechový hudební nástroj, kolový tanec, anebo kalafúna? Co to je? Kolofonium. Dechový hudební nástroj, kolový tanec, kalafúna. Jedna z těchto tří variant jako obvykle je správná. Kolofonium, dechový nástroj. Říkáte? No, myslím si to. Nemáte pravdu, je to kalafúna. A toto je první finalista, kterému patří váš potlesk. Vám ten potlesk, ne? Zůstaňte sedět, protože teď už se rozhodne o tom, kdo bude finalistou druhým otázkou, kterou pro nás vybere Magdalena Lípová. Jo, takže já vlastně úplně už vypadám. Ne, naopak vybíráte otázku a pokud i váš soupeř nebo ten, komu ji budete adresovat, neuhádne, máte šestý míček. A padá už v úvahu jenom ta šestka. Ano, šestka. Jano, já jsem se vás ještě neptala na nic. Prosím vás, co to je? Nagíš? Já to přečtu. Čemu patří názvy Havíš, Hranáč, Hruj? Tak čemu patří? Rybám, truhlářským nástrojům, anebo lidovým tancům? Rybám,
truhlářským nástrojům nebo lidovým tancům. Čemu? Ty truhlářské nástroje. To je vaše odpověď. Tak, nemáte se, pravdu, nemáte pravdu, patří to rybám. Rybám. Ano, jsou to názvy ryb a máme tady druhého finalistu. Vraťte se na svá místa. Vraťte se na svá místa, nás teď čeká druhá mezihra. Zatím si odpočinete před finálem. No a ve druhé mezihře já teď poprosím o písničku Hanu Buštíkovou. Jenomže, jak jste již předeslal, já tvořím jenom jednu polovinu těch kamelí. A tu druhou polovinu tvoří Dana Vlková a byla bych ráda, kdyby tu písničku zaspívala se mnou. Já si myslím, že tomu nic nebrání. Písnička, jestli se nepletu, má název Cukr káva. Limonáda. A zpívají kamelie. Takže to byla naše druhá písnička, zároveň i druhá mezihra a já bych se teď měl zeptat vás, jak budete odpovídat, ovšem máme tady ještě soutěžícího. Prosím vás, posaďte si klobouk na hlavu. Ano, a stoupněte si, abychom viděli všichni. Teď dávejte dobrý pozor. Kolikrát v písničce objednávali kamélie, cukr, kávu, limonádu, oranžádu pro své kamarády. Dvakrát, anebo třikrát. Pokud se domníváte dvakrát, nechte na hlavě. Pokud se domníváte, že třikrát, smekněte. Máte pravdu. To si poté zaslouží ovšem teď. Máte jednu velikánskou šanci vyhrát symbol našeho pořadu. Tohoto panáčka v kloboučku. Ovšem pod jedinou podmínkou, že zvítězí ve finále František Hanus. Zda zvítězí, to uvidíme za malou chvilku. My si tady uděláme trošičku takové hrací prostor. Tohle všechno si tady uklidíme. Ano, popojedeme s kloboukem, já poprosím finalisty, aby
se postaví na startovní čáry, tedy Magdalena Lípová a František Hanus. Já popojedu s naším kloboukem asi sem. Vy máte 6 ran do klobouku. Každý máte 6 míčků. Jak víte, náš klobouk je rozdělen na 2 poloviny. Vaším úkolem je strefit se do té poloviny vzdálenější. To znamená, jsem Magdalena Lípová a jsem František Hanus. Po 6 ranách spočteme míčky ve vašich polovinách a zvítězí ten, kdo jich tam bude mít více. To znamená, i pokud náhodou hodíte míček Magdaleně, tak se počítá jí. Je vám to jasné? Je. Jako první začínáme opět podle pravidla levé ruky. Prosím, Magdaleno, máte první hod do klobouku. První ránu. Vedle. František. Hanus. Taky vedle. Šance k vyrovnání. Kousek méně to chtěl. Františku. Vyrovnáno. Prosím, teď se dokonce můžete ujmout vedení. Nebyl bych proti. Tak prosím. To je kavalír tohle, tak prosím. František je báječný. Výborně. Nebude. Prosím. Rozházela. To jsou nervy strašné. Vedle. Františkovi. Pozor, teď už se může rozhodnout. Poslední míček. Každý máte poslední míček. Tak prosím. Nepovedlo. Co teď? Stejně tak jako v prvém kole, i tentokrát vám nabídnu po jednom míčku. Jak tomu říkají hokejisté, Stanislave? Trestná střílení. Takhle, trestné střílení. Tak pozor, Magdalena. Smrt jsme říkali. Ano, zase první. To je hrozný. Ne. Ne. Opět pomíčku. Opět pomíčku. Není to tak jednoduché, jak se zdá. Není to tak jednoduché, je to moc lehoučí. Výbor. Vedle. Ještě těch 10 cm. Také. Opět si půjčíme míčky. Tak a já věřím, že tyto 2 míčky už budou definitivní. Držím vám palce. Tolik penalt jsme snad neviděli ani na mistrovství Evropy v Kopale. Tak. No to je taky něco podobného. Ale začátek byl hezký. Teď vám. Tak ještě poslední. Podávám. Tak to jsou skutečně nervy. Tak, prosím. Je. Promiňte, jak jste teď sám viděl, tak máte smůlu, klobouček nevyhráváte, přesto dovolte, abych vám blahopřál. No a... Jestli jste si všiml, že ten poslední byl čistý koš. Ano. Magdalena, já vás sem teď pozvu k našemu klobouku, protože teď přichází takový malý slavnostní akt. Podpis na naší bílou buřinku, která je takovou, jak jsme říkali v minulém pořadu, naší salátovou mísou. Já vám dám fix a poprosím vás o autogram druhého vítěze našeho pořadu 6 ran do klobouku. Já vám podržím klobouk, vyberte si místo, kde se chcete podepsat. K jménu. Celé jméno. Ano, celé jméno. K jménu prvního vítěze. Ano, jistě podržím.
Ano, a k jménu Mileny Steinmaslové. Teď přišlo i další jméno. Jméno vítěze druhého pořadu, šestra na klobouku, jméno Magdaleny Lípové. Se tam objeví jako třetí, to se dozvíte příště, kdy se s vámi těšíme opět. Na shledanou.